Krásný dobrý den, vážení příznivci kanálu iFinlandia TV. Já vás vítám po delší takové pauze opět v pracovním procesu. V minulém díle jsme tady u kameniček přestupní dělali to, že jsme tady napojili novou trať semka do Ctětín údolí a poté jsme dělali lokálku, která povede takto horama semka do Svratoucha. Zde postavíme ještě zátarasy, to znamená nějaký třeba sypaný tyhle ty. Ajajaj, tam to nejde. Já jsem hrál za kamerou po 18. epizodě. Vidíte, že máme nějakých 11 milionů, nemáme žádnou půjčku, daří se nám celkem skvěle. Já jsem udělal to, že jsem veškeré vlaky dal do skupin, to znamená, vidíte, že jsme nějakých, no teďkonc to zase klesá, výdělek, ale tady máme všechny a můžeme se podívat, že nezařazený vlaky jsou jenom tyto. Tady zboží mám taky, takže tebe můžu dát semka. A já teďkonc nevím, jestli my převážíme vůbec ocel. Já mám pocit, že ocel jako takovou tady z ocelárny ještě nevozíme. Že sem jezdí o 1000 tun ocely, ale já prostě tady všechny vlaky a já prostě tady vlak na ocel nevidím. Že by tenhle jste... Ne, ten je na zboží. Tenhle je zboží. Tenhle je zboží. Tady je železná ruda, tenhle je zboží, to je všechno. Aha. Tak jsme ho neudělali, toho vlaka. No, asi ne. Takže začneme. Dáme, teďkonc musíme dát, ale na střídavinu, to znamená, buď to ESO. Dáme ESO. Dáme ESO. Určitě ESO. Tak a dáme, já myslel, že jsem vlak na ocel dělal. No, neřešme to. Je, tak tyhle ty vagóny nám nefungují. Jo, 28 tun oceli. Já zkusím ještě tenhle ten funguje. Jo, funguje. Tyhle ploši nějaký fungujou. Vedeš semka. Pojedeš, potom pojedeš zase zpátky. Tady přes tu aglomeraci pojedeš. Nakládka, vykládka. Tady vyložit vše a tady plně naložit čímkoliv. Může jet. Podíváme se na něho. Nádhera, tady jede žabotlám, tady jede uhlí. Odjelo, takže už se vrací zpátky. Nádhera, nádhera. Nádhera, nádherná. Tak. Teďkonc nám už jede. Tak, další věc, kterou jsem chtěl udělat v dnešním díle, je to ukázat vám, co jsem měl na mysli tím, že mám plán tady s tím plecháčem. Takže já potřebuji, ještě bych sem chtěl jednoho plecháče koupit. Jednoho plecháče koupíme, to je tohleto, tak. Vidíme, že každý má jiný nátěr, což se mě hodí. Tak, cestující, a jelikož nemáme možnost udělat žádnou jednotku, takže koupíme ještě BDS-ko, tak dáme to do řazení tímto způsobem a máme improvizovanou jednotku. Chcete-li, ono ta lokomotiva se bude otáčet, kdyby jsem hrál decouple patch, tak se to otáčet nebude ten vlak, ale je to lepší takto, takže najprta nebudem dávat zatím. Takže dáme teďkonc
příkazy teda tomu vlaku. Takže on by mohl zajíždět teoreticky tady do kameničky, tady pojede semka, tady mu to bude dlouho trvat, protože 4,9 délka a tady je délka peronu o dvě políčka míň, ale tady bych to mohl, no nemohl, tam budou návěstidla. A zpátky semka, výborně. Víter bordelně, tady nám krásně jedou. Říkám jedou, protože tam je vícero těch lokomotiv. Jo, a teď, kdyby to byl decouple patch, tak ten vlak zajede na koncák a normálně bude sunout. Jo, nebude se otáčet. Jo, viděli jste to, že ten vlak se prostě flipnul a otočil se. Jo, což na jednu stranu je škoda, na druhou stranu to mě to až tolik nevadí. Tak, další věc, teda v dnešním díle bych chtěl pokračovat tady ve výstavbě nové linky, to znamená propojit tato města, která nemají žádné napojení na nic, takže to určitě uděláme. Tady se můžeme podívat, že nakládá ocel. A on teď pojede tady přes ten most takhle, jo, a pojede semka. Jinak nějak jeden vlak jednoho osobáka, který jezdí tady do Vápenýho Podola, jsem prodloužil přes Vysoč, jsem prodloužil až vlastně do Hrochovatýnce, takže jezdí celý ten úsek. Konec konců můžeme se na to podívat. Osob Hrochovatýnec, kameničky Vápený Podol. Tak, a můžeme se tady podívat. Jo, tak neprodloužil. Aha, neprodloužil. Já myslel, že jo, a nějaký vlak jsem prodlužoval. No, to je jedno. Tak jezdí jenom semka. Tady 61 cestujících je. Když se podíváme na Deproč kameničky přestupní, do Perálce, to přijede tento vlak. Jo. Teď je teda v předhradí. Takže ještě to bude dlouho trvat. Vidíte, že tady je i poskytovatel té služby, takže by se dalo udělat nějaký multiplayer, kdyby jsme někdo hrál za České dráhy, někdo za RegioJet a td. A někdo by stavěl a spravoval infrastrukturu. Tady koukám je jedno město a tady je přístav. No, to by se dalo využít tady taky v těch Třech břichách. Takže já teď, než ještě začneme stavět železnici, protože železnici stavíme v každém díle, tak bych chtěl tady s Třemi břichama sloučíme tento přístav. Já tam natáhnu polní lesní cestu, protože proč sakra ne, tak to bych to udělal. Jo, takhle, aby to vypadalo, že tady je jakoby s tím přístavem počítáno. Uděláme tady depo a chtěl bych použít nějakou loď, která by jela, no přemýšlím, jestli nebude jezdit i sem do Rosic. Jo, zase by to byla určitě pro ty obyvatele další alternativa, jak rychle se dostat. Tady nechci, tady bych chtěl normální třetí třídu město, klidně, takto, aby tam byly chodníky. Ono ta města se budou rozrůstat, vidíte, že když oddálím mapu, tak vidíte, že tady ty aglomerace, ty už jsou opravdu rozrostlý. Proto chci co nejrychleji postavit tady tu poslední linku, která nám chybí, aby jsme měli vlastně všechno propojené, všechna města se železnicí.
Poté chci napojit nějaký tyhle ty průmysly, takže tady ty lesy a všechno chci vozit tady dolů do té pily, kde pak je ta pila. Tady někde je ta pila, tamhle. Je tady je pila. Jo, takže to chci propojit a poté ještě tyhle ty farmy obhospodařovávat a to by jsem udělal zase pomocí aut a chtěl bych také stavět dálnice časem. No a teďkon jsem teda trošku odběh od tématu, protože tady vlastně přes tenhle ten záliv se dostaneš. Ještě někde by se dal, no tady by se dal udělat v Pěštvině přístav, ale to už je moc daleko podle mě. Tak, zatím to necháme takto a ještě by mohla jezdit vlastně semka do Hrochova Týnce. Tak jo, takže dáme cestující, vidíte, že tady mám i ty základní lodě, které jsou předělané do 32 bpp, je to grafika Z-Base. Tu já nepoužiju, já použiju tyto klasické lodě, které mám z toho setu Fish, to je. Já bych koupil určitě jednu tuhletu, protože ta je rychlou, potřebujeme něco rychlého a taky potřebujeme něco, ať má pořádnou kapacitu, takže bych koupil tyto dvě lodě. Tobě dáme teda příkazy, pojedeš první do Hrochova Týnce, pak pojedeš semka, doufám, že se nebudou ztrácet, tady dáme bojku, ještě jsem tady dal jednu bojku a tady jsem dal přístav. Potom pojedeš zase do bojky, aby ses nestrácela, zastavíš tady a pojedeš semka. Tak, ty můžeš jet. Tak, a dáme sdílet příkazy. Ne, počkej. Takhle, tak. Sdílet příkazy a kliknu na tuhle loď. Jo, výborně. Takže, teďkon momentálně mají ty dvě lodě sdílené příkazy a já tady dám automaticky, ať se vytvoří jízdní řád a protože nechci, aby jezdili přímo za sebou. Ano, teďkon jsou za sebou, ale vidíte, že tato loď je rychlejší, 64 km, tady ta jenom 32, o polovinu míň, takže ona, tady ta loď jí bude předjíždět. Tady krásně jede banán nahoře na mostě a to je paráda, to se mně líbí. Takže ocel nám tam čeká, tady se nám vrací, toto jede do rafinérie, to jede pro zboží, které vozí do Leštiny, myslím, do nějakých z těchto prvních měst. Vidíte tady toto město, ta města už jsou totálně rozrostlá, totálně srostlá. Vlastně, když se podíváte, tak tady je ocelárna, která je totálně zarostlá v tom městě, což je masakr. Masakr, opravdu masakr. A když se podíváme, tak tady, jak jsou zastávky, tak toto tady bylo na začátku ty hry. Tady taky to samé, toto tady bylo, jo. A nyní vidíte, co tady je, co se tady vytvořilo. No, zase tunel, no. To tady mají určitě radost. Jednak letadla, jednak tunel, tyjo. Jo, no. Jo, tady jede ocel. Mám ho nějaký krátký, ale to nevadí, tak je kratší ten vlak, no. No, takže jdeme pokračovat ve stavbě železnice, co nám jiného zbývá. Tady by taky semka teoreticky by mohly jezdit lodě. No, to by mohly. A do ty Běštviny taky. A nebo sem, kdo přestavl. No, tak celkově by tady mohlo jezdit více lodí, lodních linek, že by tady bylo přestupní místo. A tady se zrušila rafinérie, tuším.
tam ukončila provoz a zavřela se. To mě ani moc netankuje. Protože Beštvinu nemám pokrytou, tak by to byla docela výhodná pozice. A semka do toho města, protože tu nemáme vůbec zatím napojené. A je to škoda. Tak, výborně. Takže by to mohlo být takto. A ať nestavíme jenom to, já hraju tuto mapu, udělal jsem si mapu s ostrovama, proto abych využíval konec konců daleko víc ty lodě, no, než je využívám, jo. Takže jdeme na to, takže koupíme toto. Koupíme asi ferryho. Můžem koupit tuto. A nebo tuto koupíme. To je takový vyvážený. A pak bych mohl koupit jednu tuto. A s tou bych udělal jiný proces. Jinou linku prostě. Jo, to bych jí koupil. Takže začneme. Takže uděláme klasickou věc, kterou jsme udělali už poprvé. Naklikáme příkazit. Je to takové otravné, ale prostě ta hra o tom je. Jinak, OpenTTD je od 1. dubna přístupné na Steamu, takže pokud je, já jsem chtěl ještě aby se pokračovalo semka do této bojky. Do Vortové. A zase semka do přístavu. Dejme tomu, že tady je mělčina, proto se to objíždí. To je i ve skutečnosti třeba na Lipně, že jo, nebo tak, prostě máte určitý koridory, kde se ty lodě můžou pohybovat. Levá strana, jedna strana je zelená, druhá strana je červená. Jedna strana má takové, jakoby válce, a druhá strana má kužely, nebo jehlany takový, jo. Takže tak, tohle to nevím, co to je za loď. Jo, to je 18, tu nechci zatím. Tak, sdílet příkazy s touhle. Můžeš jet a udělejte si jízdní řád, krucinál, fagot. Tak, tyhle dvě lodě jsou vyřešené. Teďkon spotřebuji tuto rychlou loď. A ta pojede tady vodca. Já mám řidičák na člun, na motorovej. Ten jsem si dělal ještě, když jsem byl u vodní záchranné služby, tak jsem si říkal, tak si udělám řidičák na člun, nevíte nikdy, kdy se to může hodit. Tak mám řidičák na člun. Jo, tato rychlá bude jezdit až vlastně semka dozadu. Jo, takže mám řidičák na člun, mám to bez omezení výkonu. Tuším, že tam je nějaké omezení, že nemůžete vozit cestující nebo určitý počet lidí, že tam může být na té lodi. No, ale určitě do budoucna bych chtěl si nějakou loď pořídit. A chtěl bych taky si rozšířit ten řidičák o přímořskou plavbu, tuším, do jedné míle. Já tady udělám takto 4 lodě, mají sdílené příkazy, udělá se jim jízdní řád. Nyní teďkon pojedou teda za sebou a udělal jsem tedy linku, která bude zahrnovat veškeré ty přístavy, které jsme teďkon postavili. Ještě tady v tom předhradí jsme mohli. Tak a nyní teda zahájíme time lapse,
zahájíme timelapse, já si tady naplánuji železnici a jdeme stavět. Tady teda u těch vinár je špatný terén teda. To jako musím uznat, že tady je opravdu špatný terén. No, to nevidím moc rád. Ach jo, mně se moc nechce do té stavby železnice do prčic, ale musíme. Musíme, nedá se nic dělat, bude tu aspoň na 140, ať to má nějaký grády. European Peron, délka nástupiště 7, počet 4 nebo 6. 6. A ona to bude koncová stanice, tak co, ať je co největší. Takže takto. Výborně, já to potom nadizajnuji, to je ještě dost času. Už se těším na to, až budeme ty jednotlivá místa, která mě nejvíc tíží, až je budeme předělávat, protože prostě to je nejlepší na této hře a mám to nejradši. Budeme vymýšlet nová spojení a nové kombinace kolejí a já nevím co všechno, takže tak. Takže dáme timelapse a jdeme na to. Aha, tak nejdeme, protože nemáme opět peníze. Opět jsme se vycucli z peněz. Ach jo, kdykoliv chci začít stavět, tak to nejde, protože nemáme peníze. Takže vážení, my se blížíme pomalu, ale jistě k jubilejnímu 20. dílu z této série. Je to neuvěřitelný, docela to letí. Ale je to tak, no. Je to tak, tady nám jezdí taky ta loď. Ale... Jo, bez 106 cestujících. Tady jezdí ta rychlá, která jezdí takto vlastně, tyto dva přístavy plus tady ty dva. Jezdí, obsluhuje, což je super. Tak tady máme jedno město, koukám, který vůbec neobsluhujeme. Nemůžeme stavět, nemám peníze, takže opět budu muset hrát chvilku za kamerou, to nechat puštěný, aby jsme se zpamatovali z těch šoků. Tak, vidíte, tady jede krásně ECčko, to se mně líbí. Tak, a vlastně, jelikož tento díl bude pomalu, ale jistě končit, tak bych volil teďkon z toho, že se podíváme na to, jak to naše kolejiště vypadá. Tak tam vidíme vlak, který vykládá zboží. Trošku mu to trvá, protože je delší než ta stanice. Tak tady je nádherný rychlej úsek, který se tady trošku skolejí jenom na tři koleje. A tady máme krásnou stanici v Leštince, která má jednu průjezdnou kolej a tři koleje s tím, s nástupištěm. A nyní vlastně vlak podjede tady dva nadjezdy, míjíme se Žabatlamem a jedeme vstříc další stanici, která se jmenuje Předhradí. Tak tady se míjíme s dalším vlakem, to je tuším ten na ocel. Tak, a tady vidíte, že vlak jede do krásné stanice Předhradí Sever,
kde máme ještě i mechaniky, koukám, takže tady se bude hodně muset modernizovat. Tady vidíte, že město si postavilo nádherný most, zrovna tam je Angličák pod tím, no ale naštěstí to nemá kolizi, takže úplně super. Tak vidíte, že docela dost lidí s náma pojede, plnej vlak, to je nádhera, plnej vlak pojede, což je paráda. No a tento vlak, tento bastard vlastně, je to bastard a i ve skutečnosti jezdil nebo ještě jezdí s touto vlajkou, tak jede vstříc vlastně tady přemostění přes ten záliv, jak jsme dělali ty lodě, jak tam jezdí ponovu, takže tam vidíte, zrovna jede jedna loď dole pod tím, takže už to je takové trošku živější, jo, takže úplně super. Úplně super, tam jede další ten trajekt, ten pomalej, takže tam jsou rychlé lodě a pomalý lodě. No a tady vidíte krásný nádražíčko Slatiňany. Tam nikdo nastupovat nechtěl a nemohl. A tady vidíte vlak na ocel. Jede do protisměru, tady z ocelárny vyjel. No a nyní tento vlak jede tady po této koleji, která vede přímo na Vinary. A tento vlak vlastně jede až do Vinar. Tadyhle jsem upravil v minulém díle tento vlak na ropu. Vidíte, že tam jsou dvě lokomotivy. Máme tam nějaké cisterny. No, bohužel teď budeme brzděni tímto vlakem, protože nejede asi tak rychle, jak by mohl jet. I když teď tady... No, tady nás zabrzdí zase na dalším oddílovém návěstidle. Tak, tady máme zelenou, máme volno, tady taky máme volno, čověče, tak je to super. Tady máme taky volno, takže stíhá ujízdit, tady přes Vinarské viadukty se projedeme. Tak, vidíte to. Vidíte to, krásně nám to jede, teď jsme teda trošku zbrždění tím nákladním vlakem, to je škoda, no. Je to škoda, že to ta hra udělala, že jsme nebyli o chviličku dřív, no, tam s tím bastardem, no. Zvolil jsem bastarda na to sledování, protože ten jezdí vlastně ten celý úsek, co máme udělaný, tady do protivky jede banán, který jezdí taky, myslím, celý ten úsek a nyní nám ten vlak na ropu vlastně odbočil a jede dolů do rafinérie. Tady vidíme, že máme nějaké 4 miliony, takže vidíte, že nám to vydělává. Tak, tady zase se před nás dostane bobina, protože my jsme měli poruchu, teď nám nějakou dobu bude trvat, než přeložíme. Vidíte, že mě naskočila jenom překládka za 48 tisíc. Je to z toho důvodu, že ty cestující chtějí ještě někam dál jet. Jo? Další lidi s náma asi nechtěli jet, protože jak jste mohli vidět, tak jsme nikoho nového nenaložili. Takže tak. Tak, tady nám jede teď konc před náma zase pro změnu jiný nákladní vlak. No. Tak, tady bylo trošku, návěstidla jsou trošku dál, protože tam je ta stanice jako taková. No, ale jak vidíte, tak on nám stíhá docela ujíždět. Teď nevím teda na tom mostě. Jo, ono tam je návěstidlo. OK, dobře. Tak, vidíte tady krásná trať podél vody, podél toho jezera. Vidíte 6 milionů, takže já když nestavím, když není výstavba, tak docela nám to vydělává, jo. Vidíte samozřejmě ty číslo, buď to vzrůstá nebo klesá, jo. Ale myslím si, že brzo začne jenom vzrůstat a za chvíli budeme vědět, co s penězi.
Jo, tak tady se blížíme teď do stanice, která se jmenuje Vysočina. Takže se tě... Jo, vidíte, ten vlak zajel nejspíš tamhle na tu stanici s železnou rudou. Vidíte 7 milionů, takže paráda. Tak a teď jsem zvědavý, kolik cestujících vyloží. Jako se to seklo, no on ten vlak je delší než ten peron, to je taky špatně. Takže tady uděláme jednoduchou věc. Já to tady udělám takto, akorát by jsem tam dal místo ty střížky takhle lampy třeba. Jo, aby byly ty perony dostatečně dlouhé. Jo, jiný nám teď odjel a já můžu, tak tady jede do protivky vlak, takže to je paráda, že nám to tady takto jezdí. No a já s tímto bych se pro dnešek rozloučil. Dneska jsme udělali rozvoj lodní dopravy. To znamená, že jsme opravdu se snažili a udělali maximum pro to, aby i ta lodní doprava nám něco hodila. Můžeme se podívat. Celkově je teda v mínusu, jo. Celkově je teda v mínusu, ale vidíte, že tady jedna loď má 1,5 milionu. Loď číslo 1. Jo. To je ta, tuším, co jezdí, ano, to je ta, co jezdí tady Mladoňovice, z Mladoňovic vlastně do Horního Bradla a potom do přístav Hroubovice a přístav Lány, takže to je tato. Tady to jsou ropy, to já nepočítám, tak tady vidíte tento trajekt, který jezdí mezi Perálcem a Tisovcem, který je taky 600 tisíc v plusu, pomalu 700 tisíc v plusu minulý rok. Tady to jsou ropy, takže to nebudu řešit. Tohle to je ta železná ruda, takže to taky neřeším, to je jasný. Tady je dokonce jedna ropa, která pravidelně vydělává. Vidíte 720 tisíc. No a tady to jsou vlastně lodě, které jsme kupovali dneska, jo. A vidíte, že tady ty jsou na nule, protože oni jsou v depě. Proč jsou v depě? Aha, já jsem je nepustil. Takže teďkonc už vlastně všechny lodě nám jezdí, takže uvidíme. Co se týká letadel, tak jedno letadlo je v mínusu, jinak jsou všechna, jo, až tady na to v plusu. Ale já doufám, že i ty v mínusu ty se srovnají. Vidíte, že ty nám přinášejí, prakticky celý bakšiš nám přinášejí letadla. Tady vlaky mínus 4 miliony. No, uvidíme, teď začal nový rok, tak uvidíme na konci roku, kolik teda skončí. Tady je zastavený. Tak, tady vidíte, že 1,5 milionu. Silniční doprava nám prodělává. A já jsem chtěl ještě na závěr tohoto dílu, teda dneska jsme toho moc teda nepostavili, ale ono nevadí, ono není kam spěchat, není kam spěchat. Já jsem chtěl udělat z kameníček, by jsem chtěl udělat poštovní expres. Uděláme poštovní expres, který bude vlastně sbírat veškeré poštovní zásilky a bude je vozit. Bohužel teda tady je střídavina, takže nemůžu použít například bobinu nebo něco takového. A já přemýšlím, že bych tam použil ESO, aby to jelo aspoň 140. A já chci poštu. Pošta, tady máme 20 balíků. Tady 60 balíků dokonce do tohle. 96 a DS je 120 balíků. No tak to použijeme DS.
7,5 ne, to je moc. Já bych dal těch 4,2. No, možná ještě jedno. 5,3 to bude stačit. Tak, pojedeš sem, pojedeš sem. A ono to objede veškerá taková větší nádraží. Jsem mohl udělat ten vlak dieselovej, aby to mohl vzít tady po té lokálce rovnou do Peralce. No, to je jedno. Ne. Pojede tady, tady, potom zastaví. Jo, veškerou poštu to pozbírá, takže pěštmině taky bych zastavil, tady taky. A pojede tady do Vysočiny. Pak tady nebude zastavit, zastaví ve Vinarech. A já bych ho dal, aby jel semka a tady skončil. A pak by mohl jet až do Vinár a v druhém směru to zase pozbírá pro změnu. Tak to, tak a skončí tady v Kameničkách. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Tak, já si ho nazvu poštovní. Tak, výborně, super. Takže tady se na něj můžeme někde podívat. Jo, tady jede. Tady je. Počkej, kudy on tam zajel vůbec? Ty z toho depa se tam nemohl dostat. No, vlastně. Takže jo, vážení, tohle by bylo pro dnešní díl pomalu, ale jistě všechno. Já jdu kousek trati postavit. Uvidím, kolik toho postavím a držte mi palce. A na závěr tedy budete mít krátký timelapse. A mějte se hezky. Ahoj!